Les může vypadat různě a nábytek může dostat pořádně do těla. Pokud by měl tohle ale vydržet, musel by unést slona. A právě od toho tu je naše židle SM101. Ta při testování vydržela váhu více než 8 tun. A pokud tyto židle zvládnou slona, určitě zvládnou 2 výtečníky. Nosnost samozřejmě není všechno. Estetika vládne prvnímu dojmu a stohování vládne prostoru. Židle SM101 a ZD126 zvládá obojí. Na náš nábytek nabízíme 5 až 10 let záruky a spoustu barevných kombinací. Nekupujte zajíce v pytli. Osobní zkušenost je velmi důležitá. Máme pro vás připravené katalogy, vzorníky, zdarma nabízíme vyzkoušení nábytku. Dovezeme, vyzkoušíte, nic neplatíte. Pokud si nevíte rady, stačí se zastavit u nás v prodejně v Kočí v Pardubickém kraji. Ročně vybavíme přes 100 sálů. Nejčastěji slýcháme, víte, my už máme židle 50 let, už jsou nám jenom pro ostudu. Náš tým odborníků se postará o to, abyste jako řádný hospodář měl řádný nábytek, který vydrží dlouhá léta.